Jsme v Lazníkách a opravujeme tady komíny. Vršek totálně vydolený. Chtěli jsme tady to rozebrat, protože tomu to vůbec nedržela ta stará melta. A budeme to muset jezdit znova. No, můžete vidět, je to masakr, nicméně spodek drží. No. Ten spodek se oklepne, co půjde, spáry se dospárujou, ale jsou vlastně dobrý, ale ten vršek byl fakt špatný. Vůbec nebylo provázaný ty cihly. No, to třeba teda dopučně. Máme ještě jeden. A to o poznání lépe. Ale taky chce nějakou péči. Takže tak. Čau.